Sabrakadabra, rovněž reprezentující jezdeckou společnost Via Lisa nad Labem, je další startující. Připraví se Zuzana Tomanová Ulin a Miroslava Brodská Korzárka. My sledujeme dvojicí Barbora Ladrová Sabrakadabra. Čase 55. Rovněž reprezentuje jezdeckou společnost Via Lisa nad Labem. Připraví se Zuzana Tomanová a Míra Brodská. Budeme sledovat dvojicí Barbora Ladrová Sabrakadabra. No a hlavně takže bobina, že jsem bude, že zkusím jedničku a ještě to nevím, co se děje. Super. A dvojice je v cíli a velice rychle. Reprezentující jezdeckou společnost Via Lisa nad Labem je další startující a připraví se Kamila Černá Chytrou. Kamila Černá a Lucie Anižová. Zvonili jí? Ještě ne to? Co? Ještě nezvonili, ne? Vše. Barbora Ladrová Sabrakadabra, reprezentující jezdeckou společnost Via Lisa nad Labem. Ještě tam bude ten triple. Sabrakadabra je hraník. Otcem tohoto koně je hřebec 484 sektory, matkou Klisna Č1108 Salínka. Ještě 2 skoky. Hezky, hezky. Super. Počkej, jít ztrácím. Parkour nám předvedl. Skáčou ten dvojskok. Barbora Ladrová Sabrakadabra, reprezentující jezdeckou společnost Via Lisa nad Labem, je další startující a připraví se Lucie Anižová Magie 3. Ale je to obráceně. Oddálení a přiblížení. Ve středu i v neděli. Ne, v sobotu. Co? 28. No, těsně 2-3 dní před prázdninama, dokud jsou učňové tam, to dělají vždycky. Tak ono, co tam můžou udělat? Co můžou, no?
A to už to bylo. No, bylo. Za ní. No, hezky. No a bylo to velice pěkný park.